kaše. Nyní se podíváme na naši zajímavou výdrž, a to je výdrž s jednoručním a oporučením činkou, to už je jedno. Důležitý je zpevnit záda, co je rozkročný, na šířku ramen, mírně pokryčit kolena, trošku pocelit pánev, ramena tačíme k jíždím, dolů srovnáme, zatáhneme z 45 stupňů, nezahýbáme se, nebo naopak si předkláníme, jsme zpevnění, nastavíme si interval třeba 30 vteřin, držíme. Je vhodné to kombinovat i s normálně bicepsovým zběhem, tedy třeba 5x a výdrž 30 vteřin, potom zase 5x, zase výdrž